slova milionář z Dubnice a jeho frajerka furt robí a tady les to, že jo. A... Tak to je... To je prostě strašně krátkozraký z toho důvodu, že jako ty vole, víš co, jako... Mohl bych ty vole já tady Tereze platit všechno, aby nemusela do práce? Jo, můžu si to dovolit určitě, stoprocentně, ale... Prostě jste... Tereza potom jako ve, svý, ve, svých letech jako mladá prostě najednou nebude nic dělat. Prostě přestane mít jakoukoliv praxi, jakoukoliv pracovní zkušenost. Jo. A a teď jako co do prdele, co do prdele teď jako ona bude dělat, že jo? Celý den. Bude streamovat, OK, a co pak bude dál dělat? Bude ještě jako nakupovat nebo bude jenom sportovat, tady je to, jo? Kdyby vychovávala dítě, tak jasně, to je jedna věc, jo? Ale stoprocentně závislá na mě v tomhle věku, kdy Bůh jak to bude se mnou. To za prvý. Za druhý. Na každý akci, každý prostě se jí zeptá, co je ty vole tvoje práce, jako co děláš a tady to. A ona bude muset říct prostě, no, hele, jako moje práce je prostě ty vole, jako no, si kouřím vole Vojtovi Péro, to je tím moje práce, že jo. Já nevím, hele, jako záleží, jak se na to díváš, jo. Pro někoho to může být, jako, pro někoho to může být ty vole romantický, pro někoho to může být super romantický, že jako, hele, jeho frajerka nemusí ani hnout prstem. Pro někoho to může být pěkně, může, pro někoho to může být, že ty vole kámo, tahle frajerka je jak, jak pijavice, zlatokopka. A je to jenom o tom, jak si to sám nastavíš s těma lidma. Jo. Tě, já vím, že tady jsou takovýhle lidi, jo, že třeba nevím, vole, kdo tady je. Herdy na Míša to mají nějak takhle. Že jako pokud vím, tak Míša nepracuje jako to a, a její stream ji, pokud vím, jako fakt neuživí. Jo. Ale ne, jako neříkám, neříkám, že je tohle. To fakt ne. Tam jde o to, jak to ty jak si to, ten vztah, jak si to ty dva navstavěj v tom vztahu a jak jsou prostě šťastný. Někdo bude šťastný, když bude mít to druhého co nejvíc doma, nebude muset chodit nikam do práce, má dost peněz na to, aby všechno zaplatil. Ty vole, super, jsou happy. Co jim do toho ty můžeš kurva kecat? Hovno můžeš říct, hovno. A někdo to zase vidí tak, že nechce prostě být plně finančně závislý na někom, u koho se neví, jak to bude, nebo nechce být vůbec finančně závislý na někom, protože by se pak cítil jako nějaký podčlověk, nebo prostě chce něco budovat, chce mít nějakou vlastní kariéru, jo. To je jistě... Můj, můj bratr, já jsem svým bratrovi třeba několikrát nabízel, jestli by pro mě nechtěl stříhat videa, jestli by se mnou nechtěl dělat tvoje kópy a tohle z to, že bych mu ho mohl vybůstit i na Twitchi, že prostě by z toho mohl mít podle mě kariéru nebo aspoň dobrý prachy. A můj bratr, většinu z toho vždycky odmítne. Ne proto, že by to byly špatné nabídky nebo špatný finančně, ale protože on nechce žít jako v mým stínu. On chce si dělat svoji věc a budovat jako svoji věc. On nechce prostě, aby ho celý život všichni znali jako tohle je brácha Vojtěcha. Si lidi ho nebudou znát podle jeho jména a podle jeho přezdívky, budou ho znát jako tohle je brácha Vojtěcha. To samý jako i Rob na Twitchi, když streamuje, tak ho všichni znají. Tohle je brácha Tylera, protože Tyler one je tisíckrát známější, že jo. Takže někdo by se s radostí prostě povozil a měli, udělali by bychom vole bratrský duo. Někdo by zase jako někdo zase naopak to nechce mít takhle jednoduchý a chce prostě si dělat chce jako si razit svoji cestu takže tak no ale to neznamená, že nepřijde na stream, že jo? Teď jsme měli v sobotu jsme měli společný stream, kde byl na ten na Minecraft, takže jako to. To byla prdel. To byla prdel. Podporuješ matku finančně nějakou částkou? Já svoji matku? Ne. Moje matka to nepotřebuje, moje matka není ve finanční nouzi, moje matka je dost dobře placená, bych řekl jako na to místo, kde by. Jsem kurva zasranej a... Mr. pokru. A co jako? Streamer se zdravým rozumem, palec nahoru. Jako, jako, jediný to, jediný co, jakoby, co já jsem udělal, protože to chtěla a chtěla to celý život, chtěla mít prostě barák, protože celý život žila v paneláku, chtěla mít barák. Chtěla si na to vzít hypotéku, kterou by měla do 60, 65, 65 let a já říkám, ty vole, to je na dlouho a budeš tam přeplácet, tak jsem ten barák koupil. Takže jakoby tohle mi přijde v pohodě udělat pro svoje rodiče. To samý jako auto, to samé jako když máš prostě ty možnosti, jo. A... Takže hej no, takže matka prostě už dva roky opravuje ten barák, baví to a už se jí rýsuje prostě pod rukama nový bydlení, který jako chtěla celý život, takže tohle, tohle slovo mi přijde jako, tohle z přijde v pohodě, ale být jakoby, být ta finančně závislý kompletně každý měsíc na někom dalším je, je na jednotlivci dalším je ostrý, no. Mimochodem, boys. Ty vám řeknu top kek, nalaštěte si Omega Luli, boys. V tom bytě, kde sousedí si konstantně stěžovali, že já jsem tam streamoval dělal jsem bordel až do noci. Tak teď tam zůstal můj bratr a streamuje a dělá bordel až do noci a oni maldujou dál, úplně to sere dál. A teď přichází ten top cake, že moje matka se snad brzo bude stěhovat do toho nového baráku, který konečně bude přirokonstruovaný, Ale protože tam není optika, tak můj bratr zůstane v tom starém bytě a bude tam streamovat dál. Doslova z toho bytu se odstěhujou, postupně úplně všichni, ale vždycky tam zůstane jeden člověk, který bude dělat absolutní bordel. <laughs> to je jistě... oh, ty vole, já bych, já bych to nechtěl, kámo. Já, by, já si myslím, že já si myslím, že by si tam měl nechat udělat ty vole to nějaký takový odlučnění. Prostě Představ si ta, ta, konverzace, že se potkají na schodech a a ah, milátko, vy se budete brzo stěži, vy se budete konečně brzo stěhovat, že jo? Jo, máme celý barák, budeme se stěhovat, tak si ho tady snad užijete, tady v tom paneláku. Jo, to je super. A půjde s váma i Štěpán? Ne, ten tady zůstává, bude dál streamovat. Sam <skrý> smeš. Prostě si kup ty sousedy. Ale tohle z toho je věc, ty vole, která mě, která mě jako leží. Jak, si, jako jak máš prostě peníze, tak si ti honí hlavou různé myšlenky. A jedna z mých myšlenek, jako v té době, kdy už to začalo být kritický, a kdy já jsem musel ty vole po desáté hodině fakt jako si dávat citlivý mike a mluvit do něj, vlastně jako mluvit do něj nějakou prvná, takovou, le, dál, jako nějakou takovou hlasitostí. A nemohl jsem u toho řvát, nemohl jsem, ty pičo, kurva, to byl kill, no. <laughs> Tak už jsem si říkal, to píči, ty vole, musí být způsob, jak to vyřešit. No máme mě prostě, už jsem si honil ty vole hlavou taký myšlenky, že bych prostě do obálky hodil ty vole 20 litrů a nechal jim to, nechal jim to před dveřma. <laughs> aby, aby jako to nechali to, že jo, to nechali slidnout. Lady Girl, děkuju za hosting, děkuju, děkuju. Prostě úplatky, no. Pane, Lovecraft, díky za 50, tohle video je na úrovni Svarty. Zesrané hajzle, ježiši Tohle je video na úrovni Svarty, dělej. Ty pičo, kurva, tak to ne. Co? To ne, Kde jsem počistil. Nechom to, to piče, kurva. Ty, ty ole, tak to, to, to. Vy jak jsem čistil hajzle? Ty jsi to byl. Jasně. Pičo, se podívej. Ty jsi to, so? <coughs> <Pizza>. <coughs> it, <I> mean. <coughs> to ne. Co? Kurva! Pičo. A co dáme? Pičo! Kurva! Co to je? Pičo, jako já si dokážu představit, že přesně, že v 50 budu mít takovýhle záchvaty maldu taky, jestli mi to zůstane až do 50. Yeah, yeah, do Lady killer, díky za pět Sabu děkuji moc za dalších pět subs, děkuji, děkuji, zmetku díky teď za nových pět, děkuji moc. Yeah, yeah, Fané, díky sorry, za 50. proto <laughs> až se odstěhuje i tvůj bratr z toho bytu, tak ten byt pronajměte opatovi. <laughs> Hail to the king, baby. To je byl ultimátní power move. Prostě sousedí v roce 2000... Sousedí v roce 2038. Ty píčo, konečně se odstěhoval. Poslední fišárkámo. Já se snad vyspím. Já se vyspím, ty vole, poprvé ve svém životě. A teď, ty vole, představ si, jak tam prostě na pochodu je ten opata. Dobrý den, paní sousedko, vítám vás. Já jsem váš nový spolubydlící. Tady ne spolubydlící, já jsem nový soused. Nazdárek, nazdárek, jak pak se máme. A teď by byl ještě top cake, kdyby ona se říkala, OK, to vypadá jako docela milý kluk, ten nebude dělat bordel. A teď by za ní šlo to, za opatem by šlo do toho nového bytu tohle. <laughs> Hail to the king, baby. <laughs> Jsi v pohodě Jirkos? Je úplně v píči tohle Jirkos, jsi v pohodě? Děkuji, děkuji Zmetku, děkuji za dalších pět, děkuji celou, děkuji moc To mě poser, děkuji, děkuji Co to kurva je? To je z opatovýho TikToku Nikdo nic, výdělky po zveřejnění Stoká videa, ukáž Ukáž mi výdělky, kraj lesy. YouTube příjmy z Agrelu reakce kanálu po zveřejnění stoká videa. Hezký, no. To je moc hezký. Ty vole, tohle je, tohle je dream, ty dostaneš mega štědrý dono, hromadu peněz. A protože si dostal hromadu peněz, tak ti lidi hnedka hodí ještě víc peněz tím, že se dívají na to, jak si dostal hodně peněz. Hmm. Hmm. To je hezký, no. Tu, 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 tu. Co to je za figurku vpravo dole od Geralta? Vpravo dole od Geralta? God Ailesta? To je Dark Souls 3 kolektorka. Ty si z toho děláš prdel, já musel už několikrát vystěhovat svoje nájemníky z mýho bytu, protože dělali dlouhodobě bordel. No jasný, no. Já to chápu. To je jako... To je jako... Já jsem já jsem jako extrémně, extrémně vděčný a extrémně mě jako by udivuje, že ty sousedí ve starém bytě tak snášeli ty moje sračky tak dlouho, jak je snášeli, že to neřešili skrze policii mnohem, mnohem dřív. Protože oni věděli, oni věděli totiž, oni se znají s mojí matkou jako dlouhou dobu i prostě vlastně léta, že jo? a Oni věděli, že jsem odešel ze školy a že tady to je z toho moje práce, takže oni nechtěli mi dělat problémy, protože by se pak cítili špatně, že já jako bych nemohl se živit, že jo, když jsem odešel ze školy. Ale zároveň já jsem dělal takový bordel na těch streamech, ještě s Radovanem a no to vůbec ty vole, že oni potom nemohli spát do svojí práce. Takže tam by jako bylo jasný, že se jako, to musí nějak změnit, protože jinak bude průser, že jo. a právě proto Právě proto, když jsme se stěhovali semle, tak říkám, ty vole, tohle nechci řešit znova, fůstí. To fakt nechci řešit znova. Ty prostě potřebuješ mít klidný prostředí. Takže ty vole, metlo, co můžeme udělat ohledně odlučnění. A metla, uděláme z toho bunkr, ty kokot. Žádný odlučnění by nepomohlo. No mohli bychom tam udělat to samé, co je tady, že jo. To samé, co je tady a mělo by to jako stačit, no. Ale zase tady tenhle ten panelák je ještě lepší v tom, že tady všichni v tomhle paneláku dělají bordel. Tady šukají vole, tady běhají dětská, tady mlátějí ty vole do skříní, tady běhají ty vole na běžícím páse patro nad náma. Takže tady, i kdybych já neměl to odlužní a dělat tady bordel, tak si nikdo nebude stěžovat ty vole. Vlastně prostě Tereza mi měla říct, Vojto, neutrácej za to odlučnění, stejně se stěhujeme do ústí. Vlastně prostě ústí. To samý jako, jak ta pozvánka, jak Melichar s Radovanem mě otráví a ty vole, co budeme dělat s tím tělem, kámo, tady je mrtvej Vojtěch. Počkej, myslíš na to, na co já myslím? My jsme v ústí. my jsme v ústí. tady je to všem úplně upíčí, kámo, jenom ho tady nechu kontejneru. Venku se doslova přestřelou dva gengy, ne, tady se nepřestřelou gengy, jakoby největší, největší bitka, kterou jsem tady viděl zatím tím ústí za ten rok. Tak, každý den a hlavně o víkendech se vybírají konťáky přímo pod oknem, kde spím. A jednou jsem slyšel strašný řev. No a jako dvě frajerky uh, romského typu se prostě mlátily u kontejnerů, kdo ho vybere. Že to je její kontejner a ona, že ne, to je můj kontejner. Takže to byla největší bitka, co jsem zatím viděl, no. Jak jsi to pořešil tady? Máš tam pěny? Hele, já mám tři vrstvy, tři vrstvy, uh, tři vrstvy, ty vole, jak se tomu říká, takových fakt jako těžkých desek. Takový písko, písko něco, desky, tři vrstvy, váží prostě 80 kg a jsou prostě tři vrstvy na stropě, na podlaze a na každý stěně. Jo. A na tom jsou, na tom jsou, na tom je akustická pěna po celé tady části. Po stropě a po tady té stí celý stěně. Takže jakoby odluční je to dobrý, Jediný problém jsou dveře. Protože ty dveře jsou v křivém rámu a museli by se vybourat a dát tam nový rám. Já jsem říkal, že bych to udělal na vlastní náklady, ale oni nechtějí, aby jsme něco měnili. Takže hej no. Metla to píše, jsou to tři vrstvy na zdech a šest na podlaze. Jsou to desky s křemičitým pískem, dvě vrstvy a přesto akustický sádrokarton. Takže tady to máš. Jediný problém je, že dveře jsou na hovno a museli by se vybourat, aby to těsnilo pořádně. To je jedna věc. A druhá věc je, je tady vedro jak prase. Je tady vedro jak čurák v létě takže potřebuješ prostě klimatizaci. A klimatizaci bych chtěl mít ve stěně, aby nedělala takový bordel, jenže to bych musel probourat stěnu a to taky nemůžu udělat. Takže prostě tohle je dobrý, je to lepší než předchozí, ale furt to není ideální. Čili, hele ideální je prostě ideální je barák, no vlastní. Takže uvidíme příští rok snad, no. Uvidíme příští rok snad jak tohle to půjde. Taky se musíme s Terezou jako domluvit, co a jak ty vole, protože já upřímně jako nechci strávit zbytek svého života v ústí, protože no prostě se mi tady nechce úplně jako bejt. Byl bych radši zpátky na severu. Kam patřím? Takže to, a... hle, nevím, to prostě to je všechno tak nějak jako v budoucnosti, já nejsem moc dobrý plánovač upřímně, Just, just buy a house. Opat se na klimatizaci taky neptal. <laughs> jo, ale, ale, ten se neptal sousedů, ty vole, ale ne, ne, majitelů. Žiju 30 let v paneláku, doufám, že už se brzo odstihu a po životu života uvidím paneláky maximálně zvenku. Hele, já, se, já v paneláku žiju celý svůj život taky. Celý svůj život žiju v paneláku. A jako prostě na žití to stačí, jo. Ale realita je, jako fakt realita je taková, a to říkám jako, to neříkám jako vole posraný milionář, to říkám jako člověk, který prostě celý život do dneška žije v paneláku. Prostě paneláky jsou, paneláky jsou prostě králíkárny pro lidi. Jsou prostě králíkárny, aby narvali co nejvíc lidí na jedno místo. A jako, jako stačí to, jasně, ale jako barák je barák, no ty vole, barák je prostě takový ten luxus, o kterém všichni sněj, ale jako hej, paneláky jsou praktické, ale žít bych v tom nechtěl. <laughs> Žiju v baráku, ale chtěl bych do paneláku, nemůžu se tady zbavit myší. Forehouse. Mm, mm, mm. Ok, si skočím na záchod, boys. No, barák je samozřejmě horší na úklid. Ono jako je hezký mít větší prostory do té doby, než ti dojde, že se o ty prostory musí starat někdo. Někdo, kdo není schopný se postarat o jednu místnost. Takže v tu chvíli přicházejí na řadu mexický uklízečky, jako Sora Popina. Pořád si pamatuju toho týpka, co smešoval okno Terezy auta. Ty vole, to si nepamatuju. To si nepamatuju, kdo to byl. To bylo kdy, krále si ty vole? To si, já vím, že si něco takového bylo ty vole, ale kdy to bylo? Připomeň mi to trochu. Osvěž mi paměť, já se teď nepamatuju přesně. Kam je nedík ze 7 měsíců? Přišel týpek, že chce vyfotit a ťukal na auto, jak jsme jeli k tobě točit to PC. Jo, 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 máš pravdu, jak, jak jsme vás nabírali. Jak jsme vás nabírali. Co vás na, jo, My jsme jeli pro Krajlese, ho nabrat u vlakáče. A sedíme v autě. Sedíme prostě v autě, jo. A přišel prostě cápek a začal Tereze s tím mlátit do skla, prostě do okýnka, jestli jako já vylezu a dám si s ním fotku, že jo. Ale on prostě on nemohl počkat, nebo prostě jenom jako ukázat, jestli jako fotka nebo něco. Ne, on prostě přišel, on prostě přišel a... Kámo, ty vole, vylezeš v more? Moje fotka, ha? To už je jako, to už je jako jít to si jako, trošku. Já vím, že tu fotku chceš, já ti dám ty vole, pojď, to vůbec není problém, ale. Ale. <laughs> to jako klepat někomu do auta je nebezpečný. Pak si můžeš ty vole, pak si jako ten majitel může někdy klepnout do tebe, když budeš mít štěstí na někoho, kdo není já, že jo. Někteří frajeři jsou ohledně svého auta velice, ale velice. takový mají matkovský typ, udyšel. Já bych ho proklepal, ne asi, kdyby to, to udělal, ty vole, kdyby to udělal na metlovýho bavoráka. Kdyby ty takhle zaklepal na metlovýho bavoráka, tak metla se vyvalí, ty vole, z toho auta. A narve ho, ty vole, do toho, narve ho, do kufru. Povozí ho. Vlastně hovno, metla má Audinu, sorry. Sorry Metlo, já si pamatuju jenom ty částky, ne ty vole, za co to bylo. No. Ah. Ještě, že existují chytrý vysavače, aby nenahradili metlu. <laughs> My máme, my máme chytrý vysavač, ale moc tady nejezdí teda. Kdo to kdy viděl klepat na cizí auto? No, na cizí auto prostě než se nešahá. Na cizí ženský na auto se chlapovi nešahá. Já bych to rovnou střílel. Tři roky to bylo zavřený v garáži, pak je to venku tři dny a nějaký impotent se na to podepíše. Já bych to rovnou střílel. To je hláška z Pulp Fiction, OK boys? To je hláška z Pulp Fiction, kdyby mě chtěli admini zabanovat. To není můj názor, že bych střílel lidi, kteří se podepíšou na autě klíčkem. OK? To bylo v Pulp Fiction. Já auto nemám, takže mě to je uprdele. Hm, Pulp Fiction má ještě nějaký dobrý hlášky, ale půlku z nich nemůžu říkat, pro obsahuje slovo na N. tu. Hele, já si skočím na záchod, boys. Já si skočím na záchod a... Budu back. Za chvíličku, dejte mi... Dejte mi tři minuty. A budu zpátky, zatím se tady zabavte. Ještě si dáme pár outpostíčků. Mě by si udělat zbroják, máma by ti s ním určitě pomohla. Ty vole, já nevím, na co bych potřeboval bouchačku. Jako jasný. Není špatný mít bouchačku. Nikdy nevíš, co bude, ale... Sheet tri hard, proč to neřekne? Radši mutní mic, ať není slyšet ten bong, který chci říct záchod. <laughs> Žiješ v ústí a ptáš se na co potřebuješ bouchačku. Ty vole, já si nevyslím, že do ústí potřebuješ bouchačku, jako... Když nelezeš do, když nelezeš do těch částí v noci, které jsou jako... No, jakože poznáš, že tam jako bílej moc nepatří, dle mě. Tak jako, Myslím, že jsi v pohodě. Tadyhle je klidná čtvrť, kde se má uh, centrum jako centrum ústí chill. To. Proč má Lady Killer emote marihuany? Jo, aha, mm -hmm, jo, takhle, už to chápu. Viděl jsem příspěvek na Facebooku MOL TV, jak se do nich metla pustil. Uh, Jo, já jsem na ně reagoval na začátku streamu. Já jsem jako, já jsem vůbec nepochopil ten post, proč, proč jakoby... Já jsem vůbec prostě nepochopil, proč ten post jako vydávali. Jestli to byl jako nějaký, jestli to byl jako pokus o vtip, nebo jestli to byl jako flex a zároveň vtip, já, já nevím, hele. Ale ještě přišlo mi to špatný jako vtip, přišlo mi to špatný jako informativní post, špatný jako stanovení nějakého rekordu. Ale Jsi žádná špatná krev, jenom jako když někam použiju tvoji fotku na jakoby promo post sebe sama, tak ať mi tam aspoň dají jako reální čísla, že jo. Okay, boys. Hele, hned jsem zpátky. Tak, ta, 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 ta. jsem back. Kolik tady je ještě lidí na streamu, boys? Kolik je tady lidí v chatu? Je tady někdo, kdo ještě dokáže napsat smiley face emoji? Tefan píše nula. Nula. Ok, tady je docela dost lidí. Pardon. Lidí, hahaha, ha, ha, Vojtěchu, Mr. Destructoid, Hezký. Zdá se, že je tady stále dost lidí, to mě těší. To mě těší, Tome. Uh, já jsem něco chtěl. A nevím co, chat. Co jsem to chtěl? Připomeňte mi to. Chtěl jsem se na něco... Podívat. Je mi jméno takhle z toho Sintu. Tohle je... Okam... Okamová... Okamův laser. Okams laser. Místo Okamovi břitvy, to je komu Flazer, to je ta kapela. Chtěl si gift 100 subs? Ne, to jsem přesně nechtěl. A chtěl jsem na nějaký outposty, to je pravda. Čtyři zájci. Kolik? jich přežije. Ty píčo. Ok, tohle byl dost možná jeden z nejlepších John Wick momentů, co jsem zatím měl v tom Primelu. Tohle bylo hezký. Tohle se mi docela povedlo. Hmm, modrý cecky, i kdybych se dělal na avatara. Není tady náhodou. Je tady maska Izilů. Izulů. To byl taky jediný dobrý moment. Jasně. Tamhle. bych měl jumpnout. Dělej, dělej. To dáš. No a ne, asi když se vysereš, tak ti najednou jde hnedka hra líp. Přesně tak. Uh, chtěl jsem mi odpovědět na PM. Ohledně fake paypalu. Fake paypalu? Jak konkrétně fake paypalu? Takže si udělal fake vypadající PayPal s nějakým zůstatkem. Chceš tady nějak rozšířit konspirační teorii, že to jsou fake top donos nebo něco takového? Ne? Já ja, to jsou moji dobrý. Totem pitné vody. To si vezmu. Ještě musím zasadit tento ten tak abych se nezabil. Do tohle z toho skočit nemůžu. Bude to... Ty... Debilé kurva, seš kokot? Idiot zasranej. dobré, no. Se na tom, já se nedělám na tu minimapu a pak mě vždycky popostrčí nějaký zvíře. Tví, ten Primal je jako fakt pěkný, takhle v noci, to nasvícení na tu ultra grafiku ve 1440p, na to, že to je 4 roky starý, tak je to jako, takhle je to fakt pěkný ta hra v některých momentech. Ve dne to je možná, vedne to je občas až moc přesvícený. Jo, tady je pak dole ten vlk. Táborák sluneční dcery. Moje dcera. Bavili jsme se, čekaj, ukáž. Jak se jmenuješ ve David Lifter, jo. Ty je jediný, kdo streamuje, tak je Alkan hraje. To je jediná moje konkurence nyní. Uh... Kde tě mám? David Lifter. Takhle vypadá sfalšovaný PayPal video z browseru, mrkni jak jsem, jak jsem ti poslal 5 milionů. Ukáž. To je docela pěkně udělaný, takhle nějakým způsobem by to šlo udělat. Že tady máš. Tadyhle máš. Dla Luz, 5 milionů korun. Kreditní karta. V vašem výpisu bude uvedeno PayPal a Ide transakce, ID faktury a máš to, že se to dá i šoupat. Jo. Když, dá se, když si s tím dáš práci, tak by se dal udělat takhle i, tak by se dal udělat takhle i PayPal. Ale to je, to není to, co jsem já ukazoval. Já jsem ukazoval přímo list posledních asi 15 uh, donateů donatů uh, na PayPalu přímo. Všechny prokliknutelný, interaktivní. Takže tohle z toho jde udělat, ale to, co jsem ukazoval já, to si to tady nevidím v tomhle videu. To taky není problém. No, jediný, co můžeš udělat, je vzít si to, vzít si ID té transakce přímo a. a jako uvěřit to na PayPal, že to je opravdu unikátní, no. To je primitivní, navíc kdyby to Vojtě chtěl fejknout, tak mu někdo pošle peníze, aby mu je poslal zpátky. No, to by se ti nevyplatilo, protože to by se ti nevyplatilo, protože když bych já přeposlal někomu na PayPal 100 tisíc, tak se z toho odečte 3 tisíce poplatek PayPalu a on jde mi to posílal zpátky, tak to jsou další 3 tisíce. Takže já bych přišel o 6 tisíc, abych flexnul. Jakože, to se, to se, tam ty PayPal poplatky jsou docela ostrý potom v tomhle z tom ohledu. A 6 tisíc, jestli mi jako vydělá to YouTube video z toho a to, že se o tom mluví, jako asi ten dosah stojí za 6 tisíc, ale ale hej, no. Já bych jako ukázal přímo svůj... Já bych to, já bych ukázal jako... Klidně svůj jako přímo zůstatek na PayPalu a proklikal to tam, že jo? Protože to už jako fakt nesfejkuješ. Ale ten problém je, že já ten zůstatek nechci ukazovat, protože... Protože jako, kdybych ho ukázal, tak mám ty vole další čtyři články na prdeli. A už by to jako bylo už by to bylo takový, jako... Prostě když, když 100 tisíc korun se jako... Na to se podívá tolik lidí a tolik se to jako řeší, že o tom i se napíše článek, protože to je od jednoho donátora, od Toma, tak to je jako ta šílená částka, jako že to je od jednoho člověka. Ono jako, hele, 100 tisíc korun vydělá hromada influencerů na české scéně. To, že to je od jednoho donátora, je prostě... Uh, to je šílený, že jo. Mm -mm. Každopádně to. Každopádně ta věc je taková, že jako já ukázat ty vole svůj PayPal zůsta, zůsta, zůstatek tady na konci měsíce, tak by těch článků bylo víc a hlavně by to jako prostě zbytečně nasralo ty vole to. Hodně lidí, a vlastně takovouhle pozornost, jako asi za to, to nestojím, že jo. Co ti jebe, je to 100 tisíc do no video má... To je dva dny starý. A má 200 000 views. Wow, to je masakr. By the way, máš ode mě něco ve vyspu? Nepovídej to mé, ukáž. Když to dělá každý měsíc, pak si zvyknou. No přesně, pak jakoby se ze studený, pak se dostanou z teplého bazénu do studeného zase. Ukáž, tady jsou na ty komentáře, co to je? Lobo LAN Party. To vůbec neznám. Tak vez tu Facebookovou skupinu. Co je to skupina se snahou o združení a komunikaci PC, PlayStation i VR hráčů z Online Her, jo, takhle. To je skupina, hráčská skupina. A tam je sdílený ten reflex článek, ha? Ty kokot! tady je komentář, lidská hloupost nezná hranic a má 49 odpovědí pod tím. To je tristý, no. Pak tam jsem já, jak tancuju na no Agrplus emoji, pak tam jsem znova, jak tancuju. Pak tam je Michael Jackson, jaký popcorn. pak tady je nějaký B boomer <laughs> a nějaký konspirační teorie no nějaký konspirační teorie o tom že kamou to nejsou real zbraško. je ty vole nevím no. Tyhle lidi, kteří si myslí, že 100 000 donate není reálnej, nebo že jim to přijde, že už je to jakoby tak šílená částka, že to nemůže být reálný. Ty vůbec, ale vůbec nemají tušení, kolik berou jejich oblíbení youtubeři nebo streameři. Ale vůbec. Fakt jako nemají tušení. Protože znám lidi v České, znám lidi v České republice, který mají třeba jenom Instagram a jako kámo, aby fejkovali 100 tisíc. Ty vole, to je úplný hovno. To je, vlastně, ty kdyby něco fejkovali, tak už by podle mě jako fejkovali tak minimálně půl milionu, aby to jako bylo zajímavý nějak pro ně vůbec. <laughs> tím, tím neříkám Tome, tím neříkám Tome hlavně, si to nevylož tak, ty vole, že se ti tady směju, ty vole, za za, za 100 tisíc to vůbec ne, jenom, jenom říkám, že jakoby některý lidi mi přijde, že nemají prostě vůbec ponětí. o tom, co je možný a co není možný. Kor, když, jakoby, kor, nějaký top, top dona na, na Twitchi je třeba 20 tisíc dolarů, bylo, myslím, snad ty vole, byl posílal mortár někde samitovi na CSko a takovýhle. A to jsou, to jsou léta starý klipy. Du, du, du. je dobrá, tohle je dobrá myšlenka. Tohle to je dobrá myšlenka, tady se mi líbí, tohle to je naprosto five head myšlenka, tady jeden z nejnovějších komentářů, jak na to koukám. Salem píše, asi by si člověk, asi by si člověk měl naučit, spíš by bylo jako, asi by se měl člověk naučit, ne si naučit, ale dobře. Jestli si ty peníze zaslouží nebo ne. Myslím si, že tohle si nezaslouží a měl by to vrátit nebo je prostě odmítnout. Tak by se poznal charakter. Je takhle, takže prostě se máš naučit, co si myslí Salem a podle toho to udělat. No jasný. Ty vole, proč mě to nenapadlo dřív? Proč mě to nenapadne dřív, ty vole? On ví, jestli si to zaslouží nebo ne. Jako, při, hele, příště, příště, až dostanu nějaký velký dono, tak se prostě zeptám Salema, co si o tom myslí. Prostě, hele, je tady 1328 lidí, kteří to okomentovali, tak já se zeptám jednoho z nich jestli to dává smysl nebo ne. Já se zeptám, já se zeptám Viktora nebo Tefana se zeptám příště. Mm, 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 mm. Hele, jestli si je nezasloužíš, metla si je zaslouží vždycky. Metlo! Metlo, hele jo. Tebe budu platit zásadně v Last of Us 2 sběratelkách už do budoucna. Udělej anketu. Ty vole, jaké normálně. Jaký kek by bylo, kdybych udělal stropol hnedka po velkým donu, jestli si ho mám nechat, nebo jestli ho mám odeslat zpátky na Paypalu. <laughs> a teď stropol prostě by bylo samozřejmě, že chat by vyhlasoval, ať to pošlu zpátky. A pak ty vole to video z toho. Normálně. Teď je, hele, zaj zajímavá otázka, jo, zajímavá otázka, čistě teoretická otázka, chat. Myslíte si, myslíte si, že by bylo víc toxických komentářů, kdybych vydal video, kompletně real, odmítnul jsem, nebo vrátil jsem 100 tisíc dono, než na videu dostal jsem 10, 100 tisíc dono. To je otázka, myslím si, že by tam bylo víc jako komentářů, který by byly jako To je debil, to je debil, který čurák prostě odmítne 100 tisíc, to je fakt úplný kokot. To by bylo víc toxy, které by lidi řešili, že už jsi napakovaný, nepotřebuješ stokát. <laughs> ty vole. Když dáš na Paypalu refund, vrátí ti to i ty poplatky? Uh, jo. Jo, jo, jo. Vlastně v moment, kdyby Tom chtěl zpátky 100 000, tak... Uh, tak já jsem jakoby Kdyby jediný, co mi tom pošle uh, na ceném PayPalu, tak by bylo, kdybych začínal na nule, tom by mi poslal 100 000 a dal by refund, tak já bych skončil na nule. Dřív tam byly poplatky na chargebacky, to byla situace, kterou řešil 2015, myslím, řešil to Mazy, řešil to Detain, že tam každý chargeback musel být ručně přeskoumaný PayPalem a účtovalo si za to dvě nebo čtyři stovky za přeskoumání. Takže co zmrdí, jakmile to zjistili, tak udělali to, že naposílali Mazimu a Detainovi hromadu 50 a 100 korunových donatů a pak je chargebacknuli na ukradenou kreditku. A oni museli třeba 20 krát vracet 4 kila. Takže oni dostali donáty 10 tisíc a pak zjistili, že jsou 20 tisíc v mínusu. Takže prostě úplně úplně v píči. To si v té době nemohlo odmítnout chargeback, lomeno refund. Eh, refund... No, takhle, kráda si, ty nikdy nemůžeš odmítnout jako chargeback refund. Ty, ty, nemůžeš, ty, nemůžeš, jen tak říct ne, smiley face, a nechat si ty prachy. To není tak jednoduchý. Když je proti tobě prostě daná námitka, tak, jakoby, tak tam něco, tak tam vždycky musíš ty jakoby nějakým způsobem proti tomu jít, že jo. Když máš klasický, že nebylo doručený zboží, což je refund, že chceš ty prachy zpátky, tak tam jediný, co já musím udělat, je i odepsat PayPalu, že jsem streamer. Ten donate je prokazatelně poslaný během streamu. Je to skrze donate tlačítko, kde je napsaný, že nemáš nárok na chargeback a refund a tím pádem neplatíš za žádný zboží. Ty si ode mě neobjednáváš preclíky. Ty prostě mi posíláš donate a v tu chvíli, kdy ho pošleš, tak je to dár a ty na něj ztrácíš nárok na tu částku. PayPal řekne, jo, koukáme, že jste velký streamer, ty vole, máte pravdu a končíš. Vlastně ty prachy zůstanou mně. Jo. Ale chargeback je horší než refund, protože chargeback je, že ty vyloženě dáš, že ty peníze byly odeslaný, ne, že si nedostal zaplaceno za zboží. Ty dáš, že si že ty peníze byly buď odeslaný bez tvýho vědomí, čili že to je neoprávněná transakce. Což už je jako právnický termín, který potom u soudu by si musel u, u, jako udržet. Kdyby si s tím šel až k soudu. A tam jako hodně štěstí. Ty vole, že někoho budeš převičovat, že to poslal tvůj osmiletej bratr, nebo nějaký takovýhle hovna, co si lidi vymýšlej. A nebo chargeback ukradená kreditka prokazatelně nebo scizená. U Chargebacku už seš prostě v prdeli, protože tam je jedno, že ty jsi streamer, že to byl donate, tam už je to prostě chargeback, kdy ten druhý člověk tvrdí, že si mu ukradl kredit, nebo ne, že ty si mu ukradl, že mu někdo ukradl kreditku, nebo že to doopravdy jako neposílal on a ty, v to, ty jakoby v tomhle případě jsi relativně v prdeli, protože kdyby si opravdu si chtěl ty prachy nechat i přes chargeback, tak se s ním musíš už, nevím jestli přímo soudit, ale musíš už jako poskytnout rozhodně víc důkazů, než jenom to, že jsi streamer a že to byl donate. Takže hej no. <coughs> takže asi tolik k tomu. No a chargeback jako, chargeback měl v té době poplatky, takže oni to nemohli odmítnout, mazi ani detain. A dostali prostě, dostali 20 donateů a za každý ten donate museli vracet 4 kila Paypalu. Takže oni nejenom, že ty z těch 20 donateů měli hovno, protože se to všechno vrátilo, ale ještě za každý ten donate byly 400 korun v mínusu. Takže jak tady píše Metla, v té době uh, mazy takhle skrze donaty přišelo 25 000 korun. To je na píču. To je jako... Vím, že, vím, že na to tehdy dělal video, nevím, jestli na to dělal video, ty vole. Myslím, že na to bylo nějaký starý video, myslím, že ho dělal Mazi nebo Detein. Jmenovalo se nějak: Jak se bránit proti chargebackům na PayPalu, nebo něco takového. Jak se bránit proti háku, proti porazu, proti úderem nožem do krku. Aha, ale to je něco jiného. <laughs> to, je, to je něco jiného. To není to, co hledám. <laughs> jo, mám to, tohle je ono. Uh, to je ono. 7.7.2015 od oh, video. Uh, scam, lomeno refund donatu pokuta a jak se bránit. Krátký stream o tom, co se kurva děje, 20 minut. Tohle, je prostě skoro 5 let zpátky. Takže se přetočte se v čase po pět let zpátky na Twitchi, kdy nejsledovanější streamer s největším hypem byl Fetty, Herdin měl 6 000, nebo 5 000 lidí na lolku. Tyhle srandy, že jo. Prostě, trošičku jináčí situace tehdy. Um, já jsem celou cestu v metru přemýšlel, jakým způsobem dneska tohle začnu a jakým způsobem o to budu mluvit a tak dále. Bude to krátký stream, kde nebudeme nic hrát. Je to poprvé, co dělám takovýhle real talk. A asi jste lidi, kteří se na mě koukají, tak asi víte, že uh, nějakým způsobem mám občas problémy a tak dále. A jsem takový dost, jakože bla bla bla. Nevím, kde přesně se to zmiňuje, ty konkrétní částky, kam až se to vyšplhalo, ty chargebacky. Já to prostě nemám rád z tohleto a nebudu tady říkat jméno toho člověka, protože si myslím, že nějakým způsobem máme respekt, uh, mám respekt k lidem, takže bych byl strašně rád, abyste neříkali, kdo to byl a nějakým způsobem ani nehádali, kdo to byl a tak dále. za ty dva dny, 31. května a 1. června, tak jsem od toho... Ty vole, on to taky dostal ty obrovský donos, nebo ty donos, na konci května. O oh můj bože boys, co když o pět let později se to zopakuje? Tady je vidět lišta u Mazi, jo, kde se mu ta částka dává, kde se, mi, kde se mu na tu částku dává dokupy komunita. Tak já. 2015, Mazi. jo. 2015 Mazy, jo ten tady přímo má. Dostal jsem 13 chargebacků a mám momentálně zadlužený lomeno loknutý Paypal. Všichni, kdo se zúčastní tohle z toho goulu jdou do slesování mého nože. 32 tisíc, co ti jebe. Hmm. Hmm. Jo, to je pravda. Mazy Mazi to vlastně. Mazy byl první český streamer, který hitnul tisíc sabů, protože za saby dával slosování O CSGO skiny. A tohle bylo 2015, což bylo v době, kdy úplně nejvíc frčel CSGO gambling. Fak jako snad, snad každý, snad skoro každý kdo aktivně hrál nebo streamoval nebo natáčel CS, tak točil ty vole buď bedničky nebo přímo na stránkách skiny. Ty vole, to byla Phantom Lord, no jasný, ten byl nejznámější a ten do dneška se soudí s Twitchem mimochodem. Phantom Lord, ty vole, to je kauza sama o sobě, to byla strašná sračka. V roce 2015 měl Herdin tak 300 subs. Jo, tehdy, tehdy ty sub numera byly úplně na jináčí úrovni. Tehdy ty subnumerá byly fakt na úplně jináčí úrovni. Kdy... Uh, kdy vlastně jako to... Ty vole. Předtím než byly gift suby. To bylo v době, kdy nefungoval ještě gift spray. Gifted suby... Kdy začaly gifted suby čet. To bylo někde v, v půlce roku 2018 začaly gifted suby, ne? Já vím, že když jsme se dívali na trailer na Red Dead Redemption, tak poprvé začaly fungovat Gifted suby a někdo tady hnedka mrsknul Lynch tady tuším se jmenoval hodil hnedka 50 Gifted subů takže to bylo někde v první půlce 2018 tuším, když vyšel trailer na na Red Dead Redemption, protože pak už, pak už v září byl september 2018 a tam už šlo gifted sub, giftovat suby a všechno tohle no ale jako cokoliv před cokoliv před 2018, tak nešli giftovat saby. Takže fakt jakoby počet sabů byl opravdu jenom čistý počet lidí, kteří si reálně ten kanál předpláceli. A tehdy jako byly třeba situace, kdy byly velký doná, ale ty diváci nebyli jako zvyklí platit za ten content a nebylo jich tolik, kteří byli ve věku, že by měli vlastní kreditku. Takže v roce 2015 třeba Herdin, Hrdin Herdin měl 4 000 lidí na lolku každý den, ale měl 300 sabů. Fakt měl prostě měl Herdin 300 sabů na 4 tisíce průměrných diváků. To samý, to samý, nebo ne to samý, ale podobný to bylo si myslím třeba i u Fetyho. Fety měl prostě tisíce a tisíce lidí každý večer 2015. A sabů byla třeba jedna desetina těch diváků. Rate my setup L U L -kýpo. Jo, takže to. A jako byly velký donaty už tehdy, kdy jako Herdin dostal velký bomby a všechno tohle a tohle z toho. Hej. Lady hej. LadyKillerdík za 666 korun. rate my setup. To je... No! Ukáž, co tady máme. Jeden monitor se mnou, druhý monitor se mnou, třetí a čtvrtý monitor se mnou. Vidím tady několikrát svůj obličej. Vidím pantofle, ano, zima na nohy, to je něco, co se nesmí podcenit na streamování. Velice důležité. To je to světlo, jsem nikdy nepoužíval. A munzenka, jedna vypitá, aha. Druhá munzenka vypitá, mm -hmm. Dva Captain Morgany vypitý, jeden s napůl se škrábaným obalem z neznámých důvodů. Jídlo z dovozu, samozřejmě, to je to nevím, co je za mikrofon. Ty je pro jak ten Razer mikrofon, že svítí zeleně? Hm. Boty na počítači, co to kurva? A nějaký ty čipsíky a Monster Energy. No jo, to je, to je zdravá dieta. Uhum, uhum. Jo, a je na hovno. Razer? Hmm, tak já mám od Razerů jenom myši, no. Všechno v ostatní nepřijde, že už jako je předražený Ale nemůže se zabudnout že za jako, Herdin to... dlhší dobu nemal donáte sekci. Nemůžeš zapomenout, Herdin delší dobu neměl donate sekci? Herdin neměl donate? On měl jenom suby? To ani nevím, že Herdin neměl donate uh, tlačítko. To vůbec nevím. Krásný setup měl do Já si myslím, že Herdin měl, jako co já si pamatuju Herdina a já si nepamatuju Herdina. Já jsem jakoby do Twitche moc neviděl do konce 2014. Jsem jakoby Twitch neřešil, kdo streamuje. Jediný kol jsem sledoval před 2014, tak byl Mazy. Protože Mazy prostě, když vyšel třeba Bioshock Infinite, tak jsem se díval, jak procházel Bioshock Infinite a nějaký další takovýhle single když vycházeli a hrál to Mazy a jsem tam jako nějaký třeba Riot, když se hrál, jakoby, když v Louku byl šampiona. Ale nesledoval jsem nikoho aktivně a neřešil jsem vůbec tu Twitch scénu. Nevěděl jsem, kdo tam je zrovna top, jak to se, tam mění, jak to frčí, jaký tam jsou emoty. Jo. To jsem, jakoby, to jsem fakt neřešil. To jsem začal řešit až na konci 2014 a pak na začátku 2015, protože samozřejmě ten Twitch najednou byl se strašně řešil všude kvůli Fetimu, protože Fety prostě udělal strašný zemětřesení, jakože gigantický, prostě najednou ukázal takovému množství lidí, že existuje Twitch, ty vole, na české scéně, že to byl masakr, kolik lidí jako tam přitáhnul na tu platformu. Prostě Twitch by měl pěkně pokouřit Fetimu, protože jako tu českou scénu, tady z těch jako ne v začátcích, ale na tom, na tom přelomu 2.14, 2.15, tak jako ten český Twitch vytáhnul uh, hrozně do popředí velkého publika. To jako, to nemůže nikdo popřít, timo. A, no a pak jsme začali streamovat, takže logicky, když už jsme potom streamovali, tak jsem se jako díval, kdo další streamuje, kdo tady jako je. Vlastně to už potom logicky se díváš, kdo může být ve konkurence, nebo kdo vysílá ve stejný čas jako ty, kdo vysílá podobné hry. Pane FF, dík za tu pojedíčku. no, kolik to bylo? Tohoto člověka dostal cca 6 korun, donatema. Těch Je donatů hezký. bylo 30. Uh, ty píšo, 30, 30 počkejte, že mazy vybíral 32 tisíc na 13 chargebacků. A Dítejn dostal 30 donatů, takže 30 chargebacků. Do prdele. ve kterých mi to poslal, asi 20 korunový, potom tam byli třeba za tisícovku, potom tam byli třeba za 500. Většina z nich tak měla vzkazy jako nějakým způsobem prostě jakože... Třeba je to strašná ironie a je to strašně vtipný, že jeden z těch donatů tak měl vzkaz, neboj se kámo, kdybych ty peníze potřeboval, tak tě neposílám. <laughs> No má, já bych udělal bingo, kdyby byly jenom vzkazy lidí, kteří posílají dono a druhý den to refundují A jsou ještě vožralej. Tak úplně typický. Bráško, neboj se, jsem vožralej, ale nerefundnu to. Je úplně ty typická věta před refundem. Jedna z nejtypičtějších vět před refundem. Ever. Ale možná nakonec ve finále tak chci tak vtip... Ty vále mít minimální, tohle je 2015, no, jako mít minimální donate 20 korun je pěkně na píču, protože když ti někdo pošle 20 korun donate, tak potom, co si z toho vezme PayPal svoji částku, tak z toho ti zbylo 5 korun. Prý nebylo. Každopádně, uh, ten člověk tak mi poslal za ty dva dny 6000 korun na streamu, byl tady kolem toho celkem hype, byl napsaný v top donatech a tak uh, dále. potom tak byl Neofight Bootcamp, který asi nebude zase úplně tak těžké vypátrat, kdy ten neofight Fight byl. kde jsem vlastně moderoval, kde jsem dělal rozhovory s hráčem, že jo, když jsem dělal rozhovor s Oskarem. A prostě s hráčema Neofightu, já vám rychle řeknu, kdy to bylo, což je zase důležitá informace, bylo to 20. června. To znamená, to znamená, nějakých 20 dní CCA, to mohlo být od toho posledního bráško, dne. Nebojí, jsem bez práce, sice jsem ti neposlal jako blic, ale i tak nebojí bráško. Nebojí kýpo. To je v pohodě, pane Třísko, abych ti to klidně vrátil stejně všechno, protože za ty videa, co si udělal za ty roky, víš co. Nebo dejme tomu nějakých 16, 17, 17 dní. A ten člověk, já jsem seděl v Neofightu na, teda seděl jsem v Reloadu, moderoval jsem Neofight a dělal jsem rozhovory, asi si to možná pamatujete, pokud jste na to koukali, že mi z ničeho nic zmizlo z Paypalu 6000 korun. A já jsem tenkrát, vlastně tohle bylo poprvé, co se mi to stalo, já jsem absolutně nechápal, co se děje, vlastně, jsem, protože se mi to stalo poprvé. A Stalo se to, že ten člověk, který mi ty peníze poslal, tak si chargebacknul všech 31 donatů. On si chargebacknul všech 31 donateů, prostě si chargebacknul, že chce zpátky celých 6000 korun. Hm. Um, nechtěl jsem to udělat po vzoru jednoho známého streamera, abych kolem toho si udělal show, abych tady začal všude hypovat, jak je to zmrt, že mi dal peníze a teď je chce zpátky, ale že mu je vrátím. Bokom si <laughs> asi mluví, ty vole. To by mě zajímalo. To jako, to ani nemusíš ty vole, ne, nemusí jmenovat, ale přesně jako víš, kdo v té době asi něco takový dlouho udělal, že jo. Že jsem vlastně hrozně hodná duše. A prostě jsem to nějak nechtěl svým způsobem absolutně řešit, přišlo mi to zbytečný, já jsem v té době peníze měl, nějakým způsobem jsem to prostě neřešil, tak mi zmizelo 6 tisíc. Nějak prostě, mi to bylo úplně fuk, bylo no, mi to... No, jako, hele, to, je, to je klasika, jako refundy, refundy taky, Refundy jsou v pohodě, to neřeším. Jediný, jediný jsou takový, kdy ty lidi prostě očividně žou nebo se úplně stupidně vymlouvají. Jo, když prostě vracel jsem ty vole 10 tisíc, vracel jsem 13 tisíc lidem, vracel jsem nejvíc asi 15 litrů a prostě v pohodě, jo, ale potřebuješ to zpátky, a to nepotřebuju, učil. Nejhorší je, když jako chce někdo 10 tisíc zpátky a dá na to úplně prostě úplně kretenskou výmluvu, to jedno, prostě tak nějakým způsobem ten člověk je třeba ty peníze potřebuje. Um, napsal jsem tomu člověku, protože jsem na něj našel, tak jsem mu napsal, nebo našel jsem ho podle e-mailu a napsal jsem mu zprávu, jestli ví o tom, že, uh, že prostě chargebacknul, chargebacknul, ty peníze. Chargeback v Paypalovém mluvě tak vlastně znamená, že ty peníze vypošlete a potom tak si je vrátíte, protože je prostě chcete vrátit víceméně. A um, on si chargebacknul ty peníze, já jsem to zjistil na tom Neo Fight po chvíli jsem z toho byl v prdeli, protože jsem okamžitě začal zjišťovat prostě, co se stalo, kde kam se ty peníze ztratily. Okamžitě jsem volal Omegáčovi, což je prostě moje pravá ruka a volal jsem mu, kámo, změň všude hesla, prostě všude předělej hesla, dej tam nějaký hesla, který nikdo neuhodne, protože jsem si myslel, že mě někdo prostě hacknul. Ah, co víš je Tom? Moc nechápu, proč někdo pošle desetka, když je na sračky. Uh, jako ten důvod, jen aby tě trolil. No, hele, Tome, ty jsi odpověděl sám, protože je na sračky. To je jediný důvod, proč ti pošle 10 tisíc, protože je na sračky. Lidi dělají hrozný píčoviny, když jsou nalitý, ale strašný. Jakmile mají tu příležitost a někdo je ještě třeba vyhecuje, tak lidi, když jsou nachc nachcaný, tak jsou schopni některý dělat úplně hrozný píčoviny. Kámo, myslím si, že jsou lidi, kteří ty vole jsou úplně na mol a lezou za volant. Mnohem horší, než někomu poslat 10 litrů. A o, nakonec jsem teda zjistil, že to byl ten chargeback, že si ten člověk poslal peníze zpátky. Bylo to tím způsobem, že 1,30. Případu bylo otevřeno z Paypalu, protože to bylo 31 donateů. Funguje to tím způsobem, že člověk vám pošle peníze, potom si ty peníze chargebackne a Paypal musí rozsoudit, jestli ty peníze dostanete zpátky, nebo jestli vám ty peníze zůstanou. Je to vlastně ochrana nakupujícího, platí to v tom případě, že vy si koupíte něco přes internet, zaplatíte, pošlete tomu, peníze, pošlete tomu člověku peníze na Paypal, ten člověk tak vám pošle to zboží. Pokud vám to zboží nepošle, vy si ty peníze chargebacknete. No, jasný, to je ten problém právě, to je ten problém, že tohle to ty nemáš jak dokázat, protože jsi streamer a ty nikomu nic neprodáváš zboží, že jo. Uh, jedna věc, která mě asi úplně rozsekala, když jsem si otevřel ten Paypal a podíval jsem se na, uh, podíval jsem se na, na ten důvod, proč, uh, proč vlastně byly ty peníze chargebacknutý. A důvod tam byl, že buyer sent money and the seller did not send the goods. A se jak jako zůstal koukat a já říkám, já se nepamatuju, že bych ty vole tomu něco prodával, jako že bych mu prodával třeba jako blowjoby, že bych mu ho vykouřel na streamu. Já nevím, nevím, filo, si nějak, asi jsem si to úplně neuvědomoval, jestli jsem zrovna na streamu neprodával třeba sluchátka, nebo jestli jsem neprodával tu škodovku, o který jsem mluvil už dlouho. Těžko říct. Um, a každopádně... Uh... Spadl mi boiler na zem ze dvou metrů za 20k. Vyhodili mě z práce, nemám na další cigára a vodku. Moje rodina po mně chce další nájemný, co to kurva je. Jsem na sračky, ale nikdy bych ti neposlal něco, co by mi překáželo v žití. Jo, a chystám návrat. <laughs> třísko, ty jsi fakt normálně. A prdel pozná středověk. Jsi sevič. No jako, hele, návrat bude samozřejmě vítanej, ale návrat si za poslední dva roky chystal už asi třikrát nebo čtyřikrát, takže hele, neříkej nic, co nemůžeš dodržet. Jo, to je krásný, to je krásný náhledový obrázek. Děkuju, pane, za 150. Hele, třísko. Udělal si spoustu skvělých videí za ty roky, když jsi seš na tom fážně takhle špatně, tak prostě to, co si ty vole posílal ještě u toho Niohu, nebo teďko za poslední dobu, tak to prostě klidně si to vrať. Pan Tříska píše drž píču, jo? OK, Třísko, Třísko drž hubu, OK? Třísko, ty drž hubu. Ty drž hubu, OK? To by spadnul boiler, drž hubu, OK? Já se ti snažím něco nabídnout, já se ti snažím pomoct v těžké situaci a ty se mi vysměješ? OK. Hovno ti pošlu zpátky, je to moje nyní. Uh, prostě a jednoduše, tak tam řekl, že si ode mě koupil zboží, který já jsem mu neposlal. No a jelikož, jelikož vlastně PayPal funguje jako ochrana nakupujícího a v 90% případů, tak to funguje tím způsobem, že PayPal rozhodne pro stranu nakupujícího, pokud strana prodávajícího prostě nepodá jasné důkazy. Jo. Vy to vlastně děláte tím způsobem, že vy když prodáváte něco přes PayPal, tak vy vyfotíte, že to posíláte, vyfotíte, jak to balíte, potom vyfotíte to, že jste dostali stvrzenku, že jste jo. to poslali a tečka. Potom, tak pokud člověk zažádá o chargeback, jakože jste mu vůbec nic nepopsali, tak tak vypošlete PayPalu zprávu, kde je vyfocený to, jakým způsobem jste mu to poslali, že jste dostali lístek, že to je odesláno a tak dále, a tak dále, a tak dále. Hotovo. No jasně, a tohle jako streamer nemůžeš prostě vyfotit, protože nic neposíláš. Já jsem, jelikož se otevřelo 31 případů, ke, kterých, ke kterým vlastně bylo a moje vyjádření, nebo já jsem se k tomu musel vyjádřit, Prosím, a problém byl, že těch 31 Nebyl by případ, denárek na půjčení. Ptřískot, co zase... Ptřískot, co děláš? to je fakt, to je Co potřebuješ, Ptřískot? Ok, jdu se podívat na Paypal. Jdu se podívat na Paypal. Jestli tam najdu od tebe 31 fundů. Přesně jak tady říká Damien. Tak tě normálně zmasakruju. Tak ukáž. Kurva, já si nepamatuju heslo na vlastní paypal. Do je Cože kurva? Ne, nic tady není. Což je bejter. Nic tady není. Je tady akorát, že Patrik po mně chce 140 korun prey týden zpátky, ne, pět dní zpátky. A napsal k tomu zpráva nic. On prostě poslal, že ode mě chce 140 korun a to je celý. To je jediný, co tam je. OK, zajímavé. Ještě něco. Jan po mě chce 250 korun. Čau kamaráde. Dnes v brzkých ranních hodinách se mi to zvrtlo. A teď nemám ani na basičku kejkou na vl. To <laughs> to je takový kokot. <laughs> no dobře, ale jako dobře, dobře. No jo, jenže ty to nemáš jako refund do prdele, ty po mně chceš přímo platbu. To nemůžu udělat, protože když ti pošlu platbu, tak to buď platím za službu, nebo to posílám kámošovi. To už je, to už je, chceš po mně vyloženě platbu, ty nechceš své peníze zpátky, ty po mně chceš platbu. Kámo, když chceš basičku, tak si to musíš ale dát jako refund. Do prdele. Ne jako že po mně chceš platbu. Já bych ti rád dal tu basičku, ale... Takhle, takhle se můžeme dostat, můžem dostat do blbý situace. On jenom chce tu basu, no já koukám že to možná nebude o refundu, to bude prostě že chce tu basu do prdele. Tak se otevřelo na základě toho, že... jsem ho okradl. Že on si ode mě něco koupil. Za 31 krát si ode mě něco koupil, Bajdově. 1,30 krát si ode mě něco koupil během dvou dnů. S tím, že jednou si něco koupil za tisícovku, tak potom třeba je to velký fanoušek, za 20, Potom si něco koupil za 15 korun. Prostě asi jsem prodával, jak, já nevím, jsem prodával hadák k tomu teráriu a potom jsem prodával kresy, fakt nevím. Každopádně, uh, já jsem musel ke každému tomuhle donatu, ke každému jednu, tak jsem musel napsat vyjádření, o co šlo. Ke všemu jsem napsal to samý. Hello PayPal, my name is Damien Diviš. On internet, I'm as a detain, I'm streamer on twitch.tv slash detain. Všude jsem tam napsal, že jsem streamer, že jeho rozhodnutí poslat mi donate bylo na základě jeho free state of mind, že abyste se mohli koukat na tenhle stream, jak vy asi víte, protože se koukáte na tenhle stream, tak nemusíte nic platit a můžete si to naladit kdykoliv chcete. Hmm. To znamená, že jeho rozhodnutí poslat mi peníze bylo čistě jeho a já jsem s tím neměl absolutně nic společného. Tohle, tohle, by už dneska, tohle by ti už dneska u refundu prošlo, že by ti jako ověřili, že opravdu jsi streamer a byl by si v pohodě. Ale pět let zpátky to PayPalu bylo úplně uprdele, nebo neměl prostě způsob, jak to jako nechtěl jako se do toho srát, takže. Tohle by dneska už jako na refundy fungovalo, tohle vysvětlení. A pět let zpátky ne, no. Bylo to jeho rozhodnutí poslat mi peníze. A tím pádem já nemám absolutně problém ty peníze vrátit. Já jsem přímo PayPal napsal zprávu, že nemám problém Hi, s tím, mi, aby si ty peníze... Těch L -U -L -V. Třísko. Třísko, ještě jeden posranej don, já tě varuju, kámo. Ještě jeden donate, ty vole. Přestaň posílat. Prachy. F se, já nebudu poslouchat. Jak jsi rozebal boiler, vyhodil tě z práce a pak mi tady ještě budeš posílat padesátky, aby si nafarmil nějaký lul v četu. Prostě. Přestaň. Ty jsi závislý. Peníze vrátili, ale že nechci být prostě nechci se cítit jako zloděj a nechci, aby mě PayPal tak bral. Dal jsem tam screenshoty, dal jsem tam, jak jsem ty peníze obdržel, dal, dal jsem tam, jakým způsobem mi ty Twitch alerts vyskakovaly, dal jsem tam důkazy všeho. Každopádně. 6 tisíc bylo okamžitě zmraženo, 6 bylo okamžitě on hold, to znamená, že já jsem s těma peníze... To tě dělají, i když máš refund, to, je to, to, to dělá i dneska. To dělají dneska, se ti to dá on hold, že jakoby... Jakmile ti někdo dá jenom žádost na refund za zboží, tak ty peníze ty s nima nemůžeš, ty nemůžeš si je přeposlat nic, oni ti je prostě zmrazejí, dokud se to nerozsekne. To je i dneska no, to, to, je logický, protože když řešíš spor, tak nechceš, aby ti ty prachy, které jsou cílem toho sporu, uš, zmizly, že jo. Aby oni ti pak dostali do mínusu úplně do prdele. A... prdel pozná středověk. Když si kvalitně najebany, tak je ti všechno jedno. Bů máme zmražených šest tisíc plešatých holek. Hail to the king, já to nemohl hejbat, já jsem mi nemohl utratit, já jsem si nemohl poslat na účet. Prostě z 8 tisíc jsem měl najednou na Paypalu 2 S tím, že 6 tisíc tak držel Paypal a čekalo se na posouzení, jakoby na rozsudek toho, jak to dopadne. No a teď přichází ta funny část. Já jsem k 31 donatům napsal tady to, že jsem streamer, že jsem mu nic neprodával, že si ode mě nic nekupoval, že mi to všechno mohlo poslat na základě jeho dobré vůle. Mimochodem, to, dole tě... tohle to všechno, co tady on popisuje, tak to já jsem zkoušel na. Uh... Jestli si pamatujete, hráli jsme Metro Exodus, to v únoru, tenhle style z toho roku jsme hráli Metro Exodus, ten, to rozšíření samou v příběh, to DLC, když vyšlo, tak to bylo někde na začátku února. A přišel cápek, který o tady jsem nikdy neviděl předtím na streamu a dropnul tady 12 tisíc nebo 12,5 tisíce. Že to jako nebude chtít zpátky a tři dny zpátky předtím, tři dny zpátky dropnul u mýho bratra 20 litrů. Pak se ukázalo, že to byla ukradnutá kreditka podle PayPalu z Austrálie, nebo z Londýna, jedno z toho. A... No, což je pěkně na píču, protože takhle, hele, 12 litrů minus pro mě. Hele, co se rád dělat chill. Můj bratr 20 tisíc prostě nemá za měsíc ani za hovno, takže pro něj to jako bylo fakt na píču, ten z byl smutný. A což chápu, protože to je fakt jako na hovno. Jo, a, ale... Tam jsem právě přemýšlel, jestli by to nešlo jako nějak zachránit, aby můj bratr si mohl nechat těch 20 litrů, protože je to 20 litrů a že jako, jako jestli by nešlo se proti tomu bránit, protože se nevědělo, jestli je opravdu ukradená, to by byl prostě teprve ten začátek toho chargebacku, kdy ti ho předložili. No a já jsem jim tam vyplnil všechno tohle z že to je, že mám donate button, že jsem streamer a že tohle z toho, že jo, a ani hovno proti tomu chargebacku nic, prostě já jsem jim poskytnul všechny tyhle z ty informace. Uh, já jsem poskytnul všechny tyhle z ty informace Paypalu a No, v moment, kdy to je kradená kreditka, tak do kradená kreditka neuděláš s tím nic, nemůžeš to nechat, což je správně, je to kurva kradený, takže si to nechceš nechat, ale tohle to prostě nefunguje a tehdy to nefungovalo na nic na PayPalu. No. Chtěl poděkovat za zábavu a entertainment, který mu poskytuju, pokud se mu ten stream dostatečně líbil. Um, teďka bych rád jenom řekl, že vím, že jsem jeden ze streamerů na, tady, na český scéně, který je nejvíc podporovaný, nebo který asi dostal nejvíc donatů, nebo ne úplně nejvíc, ale jeden, jeden z nejvíc, hlavně díky Kubrovi, který mi poslal neuvěřitelnou částku 55 tisíc korun, což je prostě naprostá šílenost a já jsem se na základě toho byl schopný přestěhovat do Prahy, odkud jsem začal dělat kvalitnější Koko, streamy. 55 tisíc, noci. to vůbec nevím, To vůbec nevím, že ten dostal tolik, už, už, už jako v roce 2015, no. To je jako, to je ono no, že jako už, už pět let zpátky lítali fakt velký donaty, protože jako, hele, pět let zpátky my jsme měli 300 lidí, jsme měli 300 lidí na streamu s Václavem, když jsme hráli GTA 5 a Sender, legendární donátor, nám během jednoho streamu poslal třeba prostě 10-15 tisíc ještě s druhým donátorem, Archangelem, jsme přehazovali, takže jakoby my jsme měli třeba ani ne 150 sabů tehdy, což dneska 150 sabů to tady je dneska nagiftovaný během jednoho streamu, když se chce, že jo. Tehdy jako fakt prostě uh, nám přišlo třeba během podařeného GTA streamu nám přišlo 20 tisíc. A... Ale sabů